sám. Odpověď už víš a doufáš stejně. Odpověď si sám, to je ten klíč, tím se vše odvyká. Jsou slova, který řvou, slova, který bečí, slova, který pohladí. Z úst vyletí a dál, dálnice mi zvět, naplňují a zmotňují tím celý svět. Tady je ten bod, to je to drama, slova jsou děj. Taky přijdou vod, když pohladí, umí být laskavý a krásný. Jsou slova, který zvou, slova, který brečí, slova, který pohladí. Z úst vyletí a dál, dálnice mi zvět, naplňují a zmotňují. Se trošku jako zrovna je napravím vlastně ten text a tady je nastavený. Tady je ten bod. Jak to tam máš v obraze? Mám to úplně super. Dokonce vyzerají jako světelné bytosti tyto dva. Vy jste ilumináti? To by si hned vypadl. To by si hned běžel a my jste mu vlastně. Jeden text tam je. Odpověď už víš a doufáš v něj. Čo? Pane Hanzlíku, když jste točili ten váš film Jak utopit doktora Mráčka, určitě jste zažili za pár příběhů. To takhle ne. Sumičku můžem už dát preč, ano? Takovou bys mu nechutí.